Na ostrově v Litoměřicích v areálu jachtklubu byla výstava Mini Cooperů. Bylo zde k vidění několik zajímavých aut, které jsem dovezl Mini Cooper klub Louny. Náš klub funguje 4 roky. Tady v podstatě vidíte průřez vozidel našeho klubu. Je to zhruba polovina našich vozidel. Máme 14 vozidel, tady jich je 7. Jinak organizujeme vlastní akce každoročně z mini prasečinky v Peruci. Je to poměrně oblíbený, už v poslední době oblíbená záležitost, kde se schází celou republiku, je zhruba kolem 50-60 vozidel. Mini prasečinky na Peruci se budou konat již 5. rokem a mají velikou oblibu. Auta, která byla viděná v Litoměřicích, jsou historická a mohli jsme zde shlédnout například Mini Cooper, který vypadl jako limuzína a byl vyrobený na zakázku, nebo kombi, které bylo dovezené z Itálie od značky Innocenti, rok výroby 1967.